Když v dobách velmi, velmi dávných, řekněme stovky tisíc let před Kristem, před naším letopočtem neboli před rokem nula, skončily všechny války, znesvážené civilizace ležely v troskách a všichni si přáli mír. Konečně. Těch pár desítek milionů přeživších, roztroušených po celém světě, unaveni válkou a vzájemnými sváry, počali budovat nový svět. A začínali přímo od kořenů, neb mnohé bylo zničeno, města lehla popelem a svět vládců se zhroutil. Všude panoval chaos, bezvládí, zmar, bída a nemoce. A do toho všeho se snesli mimozemštěné na tisícovkách létajících talířů, vystoupili, pozdravili se s lidmi a počali je učit. Učit novému. Ukazovali, jak žít, ukazovali, jak co vyrobit, pomáhali se vzděláním, přinesli nové léky, nové technologie. A lidé je s vděčností přijímali jako zachránce, kterými opravdu byli. Jenže každá nezištná pomoc má svá úskalí. A bylo tomu i v tomto případě. Princip něco za něco platí totiž i ve vesmíru. A tak mimozemštěné brzy chtěli, aby se jim jejich vynaložená aktivita, energie i čas vrátila měrou vrchovatou. A začalo něco, s čím lidé nepočítali. Ze zachránců se stali lovci. Nastal hon na člověka. Doslova masový hon. A proč? Protože mimozemská civilizace zachránila a zvedla na nohy lidstvo jen z jediného důvodu. Lidé sloužili mimozemštěnům jako chutná potrava. A tak, když mimozemštěné pomohli opět zalidnit zemi, počali sklízet svou úrodu. Odchytávali člověka, třídili ho dle jakosti a odvážili ve svých létajících talířích na vesmírná jatka. Zdá se vám to amorální či snad zvrhlé? Ale co pak nejíte vepřové? Co pak nejíte hovězí? Co pak nejíš, milí čtenáři, kuřecí? Nemáš rád dobré pečené kuře, smaženou rybu nebo třeba kančí kýtu? A co takový zajíc na smetaně? Když ho máme na talíři, nikdo nepřemýšlí nad tím, že ještě nedávno vesele běhal po polích. Nikdo se tím nezatěžuje. Vybudovali jsme velké zemědělské podniky, kde pěstujeme zvířata, abychom je pak zabili a snědli. A stejně tak se chovali i mimozemšťané. Utvořili si z planety Země velkou soběstačnou farmu a přilétali sem sklízet dobré kusy, které jim tato farma generovala. Šlo o obrovský biznis jedné mimozemské civilizace, která se nazývala Agronauté, protože pocházela z planety Aurus a živila se tímto způsobem. Proto bychom ji směle mohli nazvat civilizací pěstitelů. Ač pro pozemšťany byl jejich příliv vždy utrpením, z hlediska vyšší morálky se nejednalo o nic mimořádného. Stejně jako člověk konzumuje zvířecí druhy, jiné mimozemské civilizace konzumovaly člověka. A velmi jim chutnal. Dalo by se říci, že člověk byl doslova lahůdkou. Na mnohých planetách byl velmi, velmi oblíben. Zejména ještěří rasy, reptiloidi a reptiliáni měli člověka na svém jídelníčku každý den. A tak to šlo až do doby, než se člověk zbouřil. Po několik generací plenili mimozemštěné lidskou farmu, až se konečně zrodili mezi lidmi jedinci, kteří tomu všemu řekli dost. Počali organizovat odboj, verbovat schopné bojovníky a připravili se dobře na přílet mimozemšťanů. Utkali se s nimi v hrdinském boji, který však byl pouhou fraškou. Lidé se svými primitivními zbraněmi byli rozprášeni a mimozemšťané učinili důkladná opatření a dále pokračovali v provozování farmy zvané Planeta Země. A tak to šlo po mnohá staletí. Člověk jako lovná zvěř už nenašel sílu zdorovat mimozemským pěstitelům,
A nelze se tomu divit. Jeho genom se zcela podvolil svému údělu a lidé pokorně čekali na čas sklizně. Překvapivé? Nikoliv. Vždyť i prasata ve chlévě trpělivě čekají na porážku. Do té doby o ně bývá výborně postaráno. A stejně tomu bylo i s člověkem. Mimozemšťané se o vše dobře postarali. Mezi lidmi byly vymíceny nemoci, neb který pěstitel by chtěl mít nemocné stádo? Mezi lidmi byly zavedeny hry a podporoval se bezuzdný a hojný sex. Tradice rodiny byla zrušena. Svazek manželský neexistoval. Ženy rodily děti do obřích školek, ve kterých tito maličcí tvorečkové čekali, až bude jateční čas. Celá civilizace byla učena k víře a radosti, neb radostný, spokojený a šťastný člověk produkoval lepší maso než člověk ustrašený a bojácný. A tak se planeta Země stala planetou šťastných lidí, kteří však jen tupě čekali, než opět přilétnou tisícovky mimozemských strojů a sklidí nejlepší kusy. A to je celý příběh. Nastínili jsme vám, velectění čtenáři, možnou budoucnost planety Země. Žijete si ve svých radostech a problémech a přitom netušíte, že náhle z nebe mohou přijít bytosti, které zcela změní váš život. Je to stejné, jako když mravenečci ráno staví své mraveniště a netuší, že jim ho odpoledne rozkope zlobivý chlapeček, kterého vezmou rodiče na procházku po lese. Vyšší síla tak nic netušícím mravencům zcela změní osud, aniž by to mohli jakkoliv ovlivnit. A my lidé jsme na tom stejně. Tato jedinečná povídka to tak trochu dokládá. Ale závěrem se vás, čtenáři, ještě chci na něco zeptat. Pokud jste bedlivě dočetli až sem, zkuste si jen tak pro sebe odpovědět na tuto otázku. Lidé v lidské farmě mimozemštěnů měli všechno a byli šťastní. Museli se obávat jen dne sklizně. Kdo nebyl odvezen, mohl žít šťastně, spokojeně, ve zdraví a bez starostí dál. Nemusel pracovat, mohl se jen bavit a užívat si a čekat na den své porážky. Doslova jako prase v chlívku. A moje otázka zní, chtěli byste takový život? A takovou otázku si položila také větší skupina pozemštěnů, kteří obývali Nový Zéland. Spojila je víra a touha změnit lidské otroctví, ostudný úděl být potravou pro vyspělejší mimozemský druh. Do čela tohoto kultu se postavil pohledný černovlasý muž, kterému nebylo ani 40 let. Jmenoval se Arivaritari. Počal hlásat nauku, která mísila víru v Boha i okultní síly, s vírou ve svobodu. A pokud nelze získat svobodu, pak musíme přinést oběť. To byla jeho filozofie. A brzy si pro tuto myšlenku získal mnoho obyvatel Nového Zélandu. V rituálech se pak v obřadních síních věnovali bezuznému sexu, pelešení se a nemravnostem, ve kterých byly ženy inseminovány všemožným spermatem po různých zvířat, obcovali s nimi a za magických zpěvů a tanců probíhalo neřestnictví toho nejhoršího rázu. Doslova Sodoma Gomora. A proč to všechno? Nikoliv jen kvůli zvrhlosti. Z těchto prapodivných stvoření totiž počaly vznikat zrůdy. Ženy porodily mnohá podivná stvoření, mnohé zrůdy a obludy. A lidský genom se tak začal zanášet. Kult nemravnosti se brzy rozšířil po celé planetě a oddávali se mu všechny civilizace, protože v sobě spojoval vášeň, dekadenci i touhu kráčet po cestě ke svobodě, která však znamenala vrážet lidské rase nůž mezi lopatky, doslova podřezávat si pod sebou vlastní větev. A když pak přilétli mimozemšťané, zhrozili se nad tou spouští. Lidé byli sprznění, zrůdičky kolébaly se v ulicích,
Hrbáči, čtyřnohá stvoření hýkající a bučící, mísila se stvory bez nohou či tvory, kteří uměli létat, netměli křídla, avšak místo hlav ptačích měli hlavy lidské. Pěstitelé z hvězd, když spatřili tuto spoušť, rozhodli se pro jediné. Způsobili celosvětovou potopu a zatopili tak vše živé. Oblaka se rozbouřila a pršelo na 40 týdnů. Hladina moří a oceánu stoupla a zaplavila všechny pevniny. Nepřežilo nic na povrchu zemském. Projekt lidské farmy na planetě Zemi tak skončil a s ním zmizelo i celé lidské pokolení. A tak Arivaritari, tvůrce zvrhlého kultu, ač zemřel v rozbouřených vodách, dosáhl svého, protože toto bylo cílem jeho učení. Hlásal přeci myšlenku, že nežli být otrokem, je lepší přinést oběť. Byť třeba oběť nejvyšší. Arivaritari tak osvobodil lidstvo z otroctví za cenu toho, že se planeta Země stala planetou jednoho velkého oceánu.